Takže zdravím celé osazenstvo fóra a případně i někoho dalšího, kdo zabludí na toto video. A dneska si teda ukážeme, jak na model ze SketchUpu dostat AO textury, aby jsme vlastně nepřišli o to texturování, co už máme ze SketchUpu. Takže já už tady mám model, s tím nebudeme nic dělat pro tentokrát. Tak si to vyexportujeme. Tak, jak to je. No, tady počkáme. Tak, dáme si to do Blenderu teda, protože budeme dělat v Blenderu. Tak, tady máme teda ten model. Textury tam máme, to pěkně vidíme, tak si to dáme zrovna takto do jednoho. Jo. Je to teda Ctrl a J. Zrovna si tady můžeme dát nějaké ty modifikátory, to už co kdo chce. Tak. A toto by byl teda ten starý model. My si uděláme nový, Shift D, si to dáme nový. A vlastně všechny textury dáme dopryč, materiály. Všecko to půjde pryč. A uděláme si tam teda jeden nový. Tak to by tady bylo. To si rozdělíme na půlku tady. Editor obrázku a dáme si nový obrázek. Rozměr úplně jedno, jaký to, jaký tam chcete. Tak, nový model si dáme do editačního módu. Dáme si tady teda ten nový obrázek. Dáme U a dáme si chytrý UV projekt. Toto tady necháme takto a odklikneme to. Počkáme, co se stane. Tak. Tady se nám vytvořilo nové rozložení textury. Jak to bude u tohoto nového modelu. To by bylo zatím tak všecko, takže jdeme zpátky do toho objektového. Tak. Jak to tady máme? Tady si zvolíme Selected to Active, dáme si textury, tady máme přechod, jako přesah té textury, máme si to na 4 pixely, vybereme starý, se shiftem nový a zkusíme to. Jak vidíme, tak už se nám tady ty textury z toho původního modelu ze SketchUpu přenesly tady do tohoto texturování, což jsme vlastně jako potřebovali, no. Takže tohle si tady uložíme na plochu třeba. Tak to by bylo. Tím jsme si to texturování ze SketchUpu přenesli na nový model. Takže ten starý už vůbec nebudeme potřebovat. To si smažeme. Teďka je texturování vyřešené. Kdo chtěl jenom texturování, tak už teďka si to může uložit do i3Dčka a jak to chce. My tam tady ještě uděláme ty AO textury, takže si tady vybereme Ambient Occlusion. Toto teda odklikneme a dáme to za 5. Tak, AO textury máme udělané, ale jak vidíme, je to takové kostičkované, ten přechod těch stínů je takový nic moc. Tak zkusíme tady jít do světa, Ambient Occlusion a tady ty samply zkusíme dát třeba 15, místo původních 5. Zkusíme to znova, co to udělá. Bude to trvat teda trošku díl, no.
snad za chvilku. Máme to hotové, trochu plynulejší to snad je, nám to teďka bude stačit, takže to si taky vyexportujeme, uložíme, to teďka zavřeme, už si tam dáme teda tu texturu, nějakou, jakoukoliv, to je úplně jedno. Tak, no, zhruba nějak to tam je. Takže si to teďka dáme do 3Dčka a zkusíme, jak to tam bude vypadat. Tak, zavřeme. Tady máme teda ty dvě textury. A uděláme si z nich teda jednu. Vidíme, že tady máme jenom vlastně tu texturu, tady máme jenom to stínování. Takže si to tady zkusíme, jak to půjde. Já jsem si dal černé pozadí, jenom to je víceméně jedno. Tak. Tak toto bude vypadat zhruba. To už je na každém, jak si to tady udělá v nějakém tom editoru na obrázky, jak to bude chtět. Na tom už nezáleží. Texturu si ještě tady zapíšeme. A zkusíme to otevřít. No, už z dálky vidíme, že se to leskne. Tak si to taky upravíme trošku, aby se na to dalo dívat. Tak, máme to tady. Tak to nějak to bude vypadat. Jako není to nic moc, ale já myslím, že na to, že s tím Blenderem neumím, tak na to je to docela dobré. Střih.